Takže Tomáš Poláček, Tome, poprvé u mikrofonu klubové televize, prosím tě, a hned vítězství 3-0, ke kterému si přispěl brankou a přihrávkou druhou asistencí. Takže hodnocení utkání. Tak bylo vidět, že jsme byli za začátku trošku nervoznější, no, terén nám trošku taky nepomáhal. Bylo vidět, že ta kombinace vázla. Dlouho 1-0, no, ale po druhém gólu bylo uklidnění a zápas byl jasně v naší režii. No. Samozřejmě jsem rád, že jsme vyhráli, takže ten můj první zápas tady, skvělý 3 body, takže... Ten první gól, mířil jsi nebo jsi zavřel oči a ty to prostě dolítlo? Ne, tak jako chtěl jsem to na bránu, že jo, ta rána neměla nějak moc velkou razonci, ale šla k tyči a takový goly platí, no. A před vlastně druhou brankou, to co byla asi naše nejhezčí akce zápasu, přišel dlouhý balón na Dominika Santlera, Dominik před prázdnou brankou na Honzu Píška, takže tam to bylo taky tip-top nad tím obráncem. Věřil jsi, že to přeletí, nebo že měl si obavu, aby to nezasáhl? Ne, já jsem viděl Dominika, že tam je v náběhu, tak jsem mu to tam dával, ale je třeba říct, že on tam odvedl velký kus práce, pokryl si to tělem a předložil to krásně. On to i Plíškovi a ten to uklidil, no, pak dal krásného druhého gola, ještě třetího, takže jo, super. Čeká nás každopádně ještě 14 kol, takže ty jako zkušený hráč určitě budeš působit na mužstvo tak, aby tady z toho vítězství se nedělala zase žádná velká věda, protože Kopanina zdaleka ještě nemá jistotu přeboru v této chvíli. Ne, tak to je jasný, že jako samozřejmě dobrý start, to se počítá, ale jako nic není rozhodnutýho, takže musíme pracovat pořád. No. Takže Tomáš Poláček, druhý Tomáš Poláček, Tome, premiéra a vítězství 3-0, takže tvoje pocity z utkání budou dobré? Tak naprostá spokojenost, samozřejmě, já jsem rád, že jsme dali 3 góly, zpátky s nulou jako obránce, super, super věc a hlavně jsme vyhráli domácí utkání, výborný, jsem spokojený. Takže nula udržená, určitě to je pro celou obranu Glomana nebo pro celou defenzivní činnost mužstva dobrá vizitka. Jak se bránilo, bylo tam hodně práce, zejména v první půli, tam nějaké věci byly? Z začátku hlavně z první půli ty auty dlouhý, ty nám dělaly problémy, ale po přestávce jsme se o tom promluvili, jak to bránit, že jeden půjde před hráče, jeden za hráče a už nehrozili potom, už jsme to zvládali líp. Tak my vám budeme přát, aby ta nula vydržela samozřejmě i do dalších utkání, nicméně ještě na závěr musí být tady tvůj jmenovec Tomáš Poláček, jak to zvládáte, slyšel jsem z kabiny, že to není úplně i pro trenéry jednoduchý rozlišit tyhle ty dvě stejný totožný jména pro dvě osoby. No není, ale chtějí říkat mě jako Polák, že jsem větší a starší, nebo větší a jemu Poláček jako malej, tak snad si to nějak kluci přeberou. Trenér nás dneska nedával k sobě, dal Poliho doleva, mě doprava, aby jsme nebyli za sebou, že by v tom byl moc velký zmatek, ale nakonec to jsme to zvládli, tuším. Takže vám přejeme, ať ty jména vychází a každopádně stejný výsledky, jako byl tento a budeme se těšit za týden. Tak jo, díky moc. Takže hvězda zápasu, 2 góly, Honza Píšek, Honziku, tak premiéra jako hrom. Co k tomu? Pověz mi pocity. 2 góly při prvním startu. 2 góly, paráda, ale to už se mi nepodařilo od starších žáků třeba řeknu, takže spokojenost a hlavně, že se vyhrálo a začínáme dobře, super, vítězstvím. Neměl jsi trošku obavu při tom prvním gólu? Vždycky se říká, že takový ty úplně ty nejjednodušší góly jsou v podstatě nejtěžší. Neměl jsi strach, že tam něco skočí nebo něco se stane, protože to by tě diváci asi ukamenovali. Bylo to tak vidět. Strach byl hodně velký, teda, že si to ještě netrefím, že tam nějak nedokoulím právě ten balon. Ale vidět to nebylo, Honzo. Tak to je super a podařilo se to a říkám, bereme 3 body a to je ten základní tady se bojí záchranu. Ještě k tomu gólu, ta akce byla skvělá, jaký to bylo pocit zakončovat po vlastně takovém vysunutí a potom na přihrávce ještě Dominika Santlera do prázdné brány. Tam to výborně udělal Dominik, vlastně začalo to, myslím, že o Tomáše Poláčka a tam potom pro mě už to bylo víceméně na jednu stranu jednoduché, na druhou stranu složité tím, že to neskočilo, ale práce byla Dominika převážně, nebo 100% práce Dominika. Ten druhý gól tvůj, respektive třetí náš, tak tam už zase to byla pěkná individuální akce, kdy to byly houstičky tomu stoperovi, to bylo momentální řešení. Bylo to momentální řešení, jsem se dostal k němu hrozně blízko, balon ještě skočil, tak už mi nezbývalo se nějak jakoby s tím vymýšlet, tak jsem to prostě zkusil a prošlo to a nakonec to padlo i brankou, takže spokojenost. Takže bude oslava dneska nějaká dvojnásobná, střelec a ještě vítězství? Hlavně základ je střelec, ano, ale základ je ta vítězství, já doufám, že s klukama oslavíme a pojede to dál a budeme vyhrávat dál.
Honzo, děkujeme, budu se těšit na další kousky střelecké. Já děkuju.